Je to už 20 let od vydání nenápadné české hry, která změnila historii gamingu v Česku a i částečně ve světě. Vítejte u videa Top 5 důvodů, proč je Mafie stále skvělá hra. Číslo 5. Mapa a lokace. Lost Heaven z roku 2002 vypadá pořád nádherně. Podívejte se jenom na Little Italy, jak je zpracovaná, nebo na Central Island. Pořád je něco objevovat. Třeba podívejte se na venkov. Projeli jste si ho někdy? Pokud si právě říkáte, ne, neprojel, tak se sedněte do jízdy a běžte si to tam projet. Je to tam absolutně nádherný. Krajina, samozřejmě jsme v roce 2002, kdy textury byly rády za to, že nějak vypadaly. Přece jenom v roce 2002 nám vyšly hry jako třeba Need for Speed Hot Pursuit, Formule 1, Grand Prix 4, Rally Sport Challenge, Star Trek Bridge Commander a MotoGP. Což když si s tím porovnáte, tak nejlepší kandidát na to je Need for Speed Hot Pursuit. Ale bohužel ve vydání Mafie 2 vyšlo i GTA 3, což je velký kandidát na to, aby porazil Mafii. Což se taky stalo. Díky tomu, že vyšlo GTAčko, protože to je GTAčko, Mafie nebyla tak oblíbenou. Číslo 4. Soundtrack, který slyšíte v pozadí, je hlavně samozřejmě snělka z Mafie 2. A je neskutečně krásná. Dodnes mě teďka část zhora přijde nahání husí kůži. No, co víc k tomu říct, soundtrack je nádherný, odpovídá éře 40. let, kde byly klasické ještě hity hrané orchestrama. Třeba v soundtracku oficiálním najdete i část od Louise Armstronga, což jsem rád, že tam je. Dodnes mám hrozně rád znělku Central Islandu nebo Chinatownu. Číslo 3. Velké množství aut. Mafii se nachází přibližně 60 aut, včetně několika speciálních, které se odemknete skrze speciální herní mod Extrémní jízda. Tyto auta jsou vymodelované podle tak trošku reálných předloh. Třeba Bolt Model Ace je Ford Model T, nebo Bolt Model Ace. Potom jsou tam Listery, což jsou Cadillaky. Vrauty tam jsou, což mám pocit, že je Chevrolet. Jsou tam skutku reálné americké auta a jich tam fakt. Třeba formule, co tam jsou, s kterými jezdí ty závody, jsou skutečné italské. Číslo 2. Příběh. Příběh Mafie jedničky je světoznámý. Příběh taxikáře Toma, který jednoho dne během noční zakázky potká Paulího a Sama, což jsou vyjednavači od rodiny Salieriho, a on je musí dovést do svého baru a časem se dostane do Salieriho rodiny. Potká ženu Sáru a prožije spousty dobrodružství, vyhraje závody, pokud se vám to podaří, protože ta mise je pořád strašná. A tenhle příběh je neskutečně skvěle udělaný, protože Dan Vavra je milovník mafiánského tématu a použil části ze svého oblíbeného mafiánského filmu Goodfellas a Godfather. Proto Mafie má příběh takový, jaký je. Je tam velmi, velmi, velmi braná dobře rodina, zrada, přátelé, peníze a samozřejmě ta rivalita mezi Donem Morello a Donem Salierim je taky skvěle předudělaná, protože samozřejmě je to ten typ, kde jsou to bývalí přátelé, který prostě byli mafiáni od Dona Pepomeného, italského mafiána ze Sicílie, a po jeho smrti si rozdělili město a začala válka. Takže jo, ten příběh je prostě 9,9 z 10, protože
Je hrozně krátký, nemůj vkus. Což je škoda na Mafii. Tak jo, jdeme do finále. Číslo 1. Postavy a hlášky. Samozřejmě, musel jsem dát postavy a hlášky na první místo. Legendární Petr Rychlý v roli Paulího, nebo Vašut v roli Toma. To je něco neskutečného a je to skvělý poslouchat. Třeba Tome, já to koupím. Legendární hláška z Mafie. Potom ještě samozřejmě, kdyby se chtěli, můžeme udělat i Mafii 2. K tomu mám toho trošku víc. Ale za mě nejlepší hlášky jsou právě Tome, já to koupil. Víte co, já vám udělám radost. Tady máte ty nejlepší hlášky z Mafie. Ahoj miláčku, tak jaký jsi měl dneska den? Představ si to, Sár. Dnes měli v práci strašnou dřinu, musel jsem zabít 10 lidí. To musel být pocit, co? Slavili jsme. Parchanti, tohle je přepadení. A teď si klíče od trezoru a rychle. Kde je máte? Pane, klíče od mříží jsou... Co blbneš, zbláznil jsi se? Nemůžeš všechny zabít. Promiň, kámo, to bylo omylem. Tak znova, kde jsou klíče? To je skvělý, jak nám asi řeknou, kde jsou klíče, když jsou mrtví. Sorry, ale i mistr tesař se někdy utne. Jsem si myslel, že je to kamarád. Hajzo zasrané. Už i teďka, když tohle poslouchám, umírám smíchy. A vy, hádám úplně to samé. A já děkuju, že jste sledovali tohleto video. A my se uvidíme u další produkce. Čau.